Was? Krás to 70. 110 kilo. Martina Dostálová. Holíšov. Nádech nahoře, prosím tě, drž to pořádně a pojď. Dej tam ty ruce, prosím. Pojď. Pěkně. Dva. Ještě jednu. Hop. Pěkně. Ne, dobrý, tři. Bomba. Pojď dělej. Tady sám, dělej. A pojď. Lehce, lehce, dělej. A jak ten čas utíká, viď? A ty vole, před 15 dny, vole, když jsme se potkali, to je sušenka, to je sušenka. Co jmenuje? Sušer. Ne, počkej, šuser.
Ty jsi šuser, že jo? Já mu vždycky říkal sušer a sušenka. Vždycky jsem si pro jeho jméno. Ale sušenka jsem ti říkal, asi pamatuješ, ne? Jemu. Takový, já to ale ne, jako že by byl hubenej nebo takhle, ale já jsem byl takový zmrt, jo? Hej! Další dva. Čtyři, jdeme, dělej. Tak, dělej. Hop, já jsem měl dopředu, já jsem to si píču. Dobrý? No, dobrý už. Ne, dobrý, dobrý. Ale v tu chvíli to nebylo. A to je poprvé, co si nechal do pomoci a venčit. Nešel na to! Ono mu to padá! Do piči! Druhou hlavu má skručí, vole, ale... Já si to slyšel. Kdo skručenky? Já si to viděl. Hodinek pět. Dobře, další. Dobře, lehká. Nespíš se, Dělej. Série, ne? No, jako poslední série, no. Nic moc, no, měl bys zapomnět. Ty mu říkáš to. Ty mu říkáš to. Osm, ještě dvě, pojď rychlý, jedna, pojď, budou. Dva, deset, pojď. Všechno nebo nic? Jo. Tady jsi to, tak tady jsi to štěce. Ne, patnáctky, deset a pět. Thank you.
widzisz manga. Spadł tak złym na bazie, bo to syna mnie. A może, no to co chcę lepiej, z może nic nie wysiadę z tej. A mimo tym, a co nie wiem, no serce sobie to plany syna. Dělej, dělej, sedm. Ještě tři, dělej. Dělej! Další, dělej! Hop! Tlač! Tlač, tlač! Ty mi už se nepomůžeš, jo? Ne. Nejsem dobrý, či jo, ok? Jak nic? Jak nic? Hop, a pojď! Pojď, dělej, pojď, pojď! Dělej, dělej! Pěkně, pěkně! Dobře! Co tady tamhle? Jsem mu nepomáhal, jo? Teď jsem mu, ale mi možná nepomáhal. Ale nejsme čujáci, tak jenom pro jistotu tam ty ruce fakt dám, ty vole. Tak? To je bomba. Hej, jdeme! Co ty? Ty pičo! Dám, jdeme. Raz, dva, tři, čtyři, jdeme, jdeme. Pátá, hop. Dělej, hop. Šest, dělej, hop. Sedma, jdeme, jdeme. Zabij! Pojď. Dobře. Jedna, tři, Tři, jdeme, jdeme, jdeme. To je ono. A tak. Šestá, jdeme, jdeme. To je ono, pojď ještě, ještě. Fole. Další, dělej! Jedna, dva, tři, čtyři, pět, dělej, 15, co je ono, ještě 5, dělej, pomoz mu, dělej! Ještě 4, dělej! Hajzel jeden, neposlouchá! Ještě 2, dělej! Ještě 2! Martina, 45, na šikmí. Tak jdeme, pojď. Držíš? Tak je to tak, jdeme, jdeme. Pojď, pojď se. Jo. Sama, pěkně, dva. Jo. Pojď, pěkně, tři. Pojď. Sama, sama, furt. Čtvrtá, hop, hop. Pátá. Pojď ještě šest. Pěkně, pěkně. Sedm, jdeme, jdeme, jdeme. Zaber, pojď. Ještě tři, pojď. Jdej, jedna. Devět. Hop, hop. A poslední. Pojď. Vole. Je tam. Pěkně. Bomba.